Mezi třetí a čtvrtou hodinou je ta zvláštní hodina mezi psem a vlkem. A on sjel po střeše a spadl dolů. On se najednou úplně odevzdal té situaci. Najednou pochopil, že se jeho život zřejmě radikálně mění. To zranění bylo takové, že to ohromně bolelo. A on se snažil minimalizovat tu bolest a tak se učil dýchat co nejjemněji. A poprvé v životě rozmlouval se svou duší, se svojí intuicí. Jediný, kdo s ním rozmlouval, byla jeho duše. Postupně 40 lékařů ho ujistilo, že chodit nebude. A tento beznadějný případ se po několika měsících uzdravil a těžko říct vlastně proč.